Rekonstrukce sportovní haly pokračuje podle plánu. Mladí chemici soutěžili v krajském kole. A zahradnictví technických služeb se chystá na příchod jara. Dobrý den, mám pro vás aktuální informace z Otrokovic. Do města konečně zavítala zima. Děti se tak radují z přívalu sněhu a starosti mají spíše silničáři. Pracovníci technických služeb ale vyjeli do ulic okamžitě a úklid města proběhl podle stanoveného plánu. Letošní zima je na sníh poměrně skoupá. Ten poslední sníh, který napadl, byl na poměry Otrokovic docela vydatný, ale myslím si, že tu zimní údržbu jsme zvládli bez problémů, o čem svědčí, že chodníky a komunikace jsou v podstatě v tuto dobu suché. Nicméně stálo to nějaké úsilí. V tu středu jsme zahájili tu zimní údržbu zhruba ve 12 hodin odpoledne, nasadili jsme techniku, což jsou 4 stroje, které uklízejí chodníky, 3 stroje, které uklízejí silnice. Tyto v podstatě jezdí nepřetržitě až do 10 hodin večer, takže ten základní síznost a schůdnost byla zajištěna. Nicméně ráno ve 3 hodiny opět stroje museli nastoupit, protože samozřejmě komunikace jsou namrzlé, čili opět se veškeré komunikace ve městě projížděly a během té pracovní směny ve čtvrtek bylo všechno hotovo a komunikace byly 100% sízné. Samozřejmě vedle strojů musí být nasazeny i pracovní síly, protože ne všechno můžou dělat stroje, to znamená přechody, přeprochodce, kde jsou bariéry, si musí odházet, musí se uklidit sníh z lávek, ze schodišť, kolem kontejnerů jsou bariéry, tak, aby mohl být zajištěn vývoz odpadu a to je dneska hotovo, takže myslím, že se můžeme těšit na masopust. Další kontrolní den se uskutečnil na stavbě sportovní haly. Ta se v této chvíli už zatepluje a už za několik dní přijde na řadu dlouho očekávaná pokládka speciální podlahy. Máme další letošní druhý kontrolní den revitalizace městské haly tady na Bahňáku. Je to měsíc, co jsme tady byli naposledy, když jsme řešili, diskutoval se hodně vysychání tady té podlahové plochy, na které stojíme, na již má být vlastně v té finální fázi vylitý ten speciální povrch pro sportovce. Diskutoval se i témata vlhkosti, zatím nám to nedovoluje, protože ty okolní podmínky vlastně venkovní, víme, že sněží, prší, je dost vlhko, takže tady dochází, to je trošku pomalejší vysychání té podlahy, tam je určité procento, pod které se musí dostat, aby mohli pokládat ten povrch. Nicméně termíny budou dodrženy, předpokládá se, že standardní termín dokončení na konci toho března bude dodržen. Pouze ano, je fakt, že některé ty venkovní plochy, díky právě opět venkovním vlivům, to znamená zejména ze strany počasí, budou ještě dokončovány v průběhu dubna. Ale to, kdo opravdu ta hala, to de facto desát, řekněme, ta hala jako taková bude hotová na konci března. Kontrolního dne se zúčastnili i zástupci sportovní redakce České televize. Nová hala by totiž už měla, na rozdíl od té staré, splňovat podmínky přímých přenosů veřejnoprávní televize. My jsme se sem chtěli podívat na tuhle novou halu, protože ta hala je ještě ve fázi, kdy my můžeme ovlivnit nějakými stavebními zásahy podmínky pro natáčení Českou televizi. Pokud vše dobře dopadne, já věřím, že ano, tak my jsme rádi, budeme jezdit točit nejen florbal, ale určitě třeba i jiné sporty. Střední průmyslová škola Otrokovice hostila krajské kolo soutěže Mladý chemik. Při ní museli žáci základních škol uplatnit své znalosti jak v teorii, tak i v praxi. Dneska tady máme regionální finále soutěže, hledáme nejlepšího mladého chemika České republiky. Do regionálního finále postoupilo 30 nejlepších žáků ze druhého kola, které u nás na škole proběhlo 6. prosince. Ve druhém kole psali žáci test a testovali vlastně svoje vědomosti z chemie. Regionální finále mají za úkol práci v laboratoři. První je tepelný rozklad hydrogenu uhličitanu sodného a druhý úkol je stanovení krystalové vody ve skalici modré. Z body z druhého kola a z regionálního finále se sečtou a dva nejlepší postoupí do celostátního finále mezi 40 nejlepších z celé republiky. Vy jste odborným garantem této soutěže již řadu let. Zvyšuje se za ta léta nějak kvalita žáků?
tak nedá se říct, že by se zvyšovala kvalita. Zvyšují se nám trošinku počty, počet přihlášených škol v letošním roce, kdy vlastně naše škola se účastní už po čtvrté této soutěže, tak počet přihlášených žáků překročil letos 400 v našem regionu. Přihlásilo se nám 15 škol a z těch 400 žáků je tady dneska těch 30 nejlepších. Znamená to, že o chemické obory je větší zájem než v minulosti? Tak důležité je, že zájem neklesá. Jo? Ta chemie dokáže ty mladé lidi přitáhnout a myslím si, že jim má i co nabídnout, i co se týká jejich dalšího života. Nabídka práce v chemických firmách je velká v našem regionu, takže myslím si, že o chemii je docela zájem a je potěšitelné, že ten počet zúčastněných se nám zvyšuje. Kvalita si myslím, že taky šla trošinku nahoru. V loňském roce se nám v celostátním finále podařilo získat 9. místo, čili dostat se mezi 10 nejlepších žáků v celé republice. 1. ledna začalo platit nařízení, podle kterého mají supermarkety předávat přebytky potravin na charitativní účely. Zašli jsme proto do potravinové banky v Otrokovicích, abychom zjistili, jak je zákon uplatňován v praxi. Tak potravinová banka od nového roku přijímá daleko více potravin, než přijímala v roce loňském. Je to takový pelmel potravin, které jsou suché, trvanlivé. Přibyly nápoje, mouky, těstoviny, konzervy. Přestože má potravinová banka díky novému zákonu mnohem vyšší nárůst dodávek potravin, situaci nijak nepodcenila. V tuto chvíli to zatím zvládáme distribuovat. Ten nárůst je mnohonásobně vyšší než v loňském roce. Jenom pro porovnání, že v loňském roce jsme sváželi jako banka měsíčně 9 obchodů a v letošním lednu jsme svezli 30 obchodů, takže ten nárůst tam je. Ačkoliv by se mohlo zdát, že nárůst objemu dodávaných potravin je značný, počet cílových skupin je tak vysoký, že se daří zboží distribuovat všem a dodávky přitom nijak neváznou. To se nám zatím ještě nestalo. Snažíme se to všechno prostě udat do těch našich odběratelských organizací. Potraviny jsou distribuovány do našich odběratelských organizací, což jsou převážně charity, jsou to i naděje, azylové domy, oblastní spolek Červeného kříže a jsou to taky sociální odbory v různých městech. Venku stále kraluje paní zima, ale ve sklenících zahradnictví technických služeb Otrokovice panuje čilý ruch. Od ledna se totiž tamní zahradníci chystají na příchod jara a již předpěstovávají řadu rostlin. Venku nastala opět zima, vypadá to, že všechno spí, ale není to pravda. Zahradnici se plně pracuje na přípravách záhonu na příští rok, to znamená květinové záhony v rozsahu, na jaký jsme zvyklí a závisí na sloupech veřejného osvětlení, popřípadě chystáme ještě nějaké novinky, ale ty si pak upřesníme během roku. Takže vyseváme letničky, tady můžete vidět výsevy voskovek. Chystáme sadbu zeleniny, papriky, rajčata, salát a postupně se připravujeme na tu sezónu. Na závěr jedna příjemná zpráva jak pro veřejnost, tak i pro podnikatele. Otrokovická radnice letos opět nebude zvyšovat nájem ve svých obchodních prostorech a městských bytech. Živnostníci, kteří jsou v nájmu v městských prostorách, se nemusí ani letos obávat zvýšení nájemného o inflaci za předchozí rok. Inflační navýšení nájemného z prostor sloužících k podnikání Otrokovická radnice opět neuplatní. Tak rozhodli členové Rady města Otrokovice na svém lednovém zasedání. Nájemné se nebude zvyšovat ani u městských bytů. Těch město pronajímá celkem 434. Podle starosty města Jaroslava Budka tak radnice postupuje vzhledem k tomu, že pronajímá byty především sociálně slabším osobám. V roce 2018 se nebude zvyšovat o inflaci ani nájemné a pachtovné za pozemky, které město pronajímá a propachtovává k soukromým nebo podnikatelským účelům.
To je ode mě vše. Děkuji za pozornost a těším se zase příště.